Potřebuješ coiny do FC25? Navštiv stránku fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Máme tady pondělí, máme tady další odměny z víkendovky. Kromě toho uvidíte i další balíčky, co jsme ještě otvírali zase před víkendovkou, takže jaký promokarty a co všechno nám tam padlo, tak uvidíte teďka na začátku. Potom se v rychlosti podíváme na můj tým a pak samozřejmě i odměny z víkendovky. Tak jako první, pojďte se podívat na ty balíčky na nový promo ještě před víkendovkou. Otvíračka začíná dvouma pikama z Rivals, tak pojď něco prodejného, nějakou promokartu. Boom! Kámo, Eder Militao? Stojí ještě něco? Máme novýho stopera? Potěší jako Eder Militao. Tak a druhý pick bude, zase jeden duplikát tam je. Jo, super. My ho do týmu stejně nedostaneme asi, co? My jsme ho asi mohli prodat. Malý zlatý balíček hráčů, promokarta je tady! Pozor! S.O. Španělsko, he napadl ten Raiolo, jak jsem říkal, že vypadá dobře. A Rajelíček, první promokarta, 80 pace, 87 obrana, 85 fyziko. Hej, to je mega dobrý, ukažte, jaký má zrychlení a tohle, a jak je vysoký třeba. 80, 80, mršnost, stabilita, nic moc, ale jako obránění skoro všechno 88, 187 cm, jako statově vypadá fakt dobře. Má ještě plus plus obránce, stopera plus, nemá teda tady předvídavost. A pluskový nemá, což je škoda. Ale třeba by mohl jít do někdy do nějaký evoluce. Takže bych ho zatím nechal, protože on stejně stojí minimálku. Yes, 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 tak to necháme. Na, to je nějaký tmavý, není to inform? SOZ-ko ze Skotska. MLS. Scott v americký lize. To kdo je? Je to inform? Gault. OK. Hodí se. Hodí se, no. Tak tady prodaná. Prodaná a Dano mi nadělí, hele, Mbappé. To není Mbappé, má nějakou plešku, ty vole. Co to je? To je Aspi? Jo, no super! Aspilicueta! Dámy a pánové, Aspilicueta! Víte, co je na tom super? Že toho už máme. To byla jediná karta, která nám tehdy padla. Ale naštěstí prodejního. Takže první party pack Aspilicueta. A druhý pack je pro Blacka. Druhý, hele, to je druhý promo. RTTK. HU. Šeško. HRTTK Šeško, nebo jak se to jmenuje to promo. Tam je kolik rating, prosím, ať asi 8-6. A tam neměl špatnou kartu, no. Lipsko, nevím, jestli bude postupovat. Ale asi vypadá to, že to nebyl úplně, že to není úplně Quixel karta. Tak tohle jako asi byl nejlepší úlovek, no. Tak Squad Battles odměny, jo. E1, to by prostě cesta nebyla, tak uvidíme, jestli E2 cesta bude. Ne, Dexy, já to vím. Já se k tomu, počkej. To je znova Militao. To je jediná karta, která nám včera padla, která něco stála, a on nám dneska padne znova. Tak 29 000 dobrých dalších. Tak, vzácný mega balíček ze Squad Battles. No nekecej, walkout po týdnu. Počkej, to je ta ženská. Ale to není ta drahá, že? To by musel být ten inform. Ta basic je levná. Jak se jmenuje? Svensson. Nebo je dražší? Máme tady ještě 45 kápek za sledování z toho streamu EA. Tak to otevřeme, to je neprodejný teda. Zase walkout, back to back walkout. Bacha? Bude to paní Bachová? Vypadá to, že jo. Ne, Karčaují, OK. Tak takovýho jako 287 ženy po sobě. Bude tam 85. Militao. Ne. Je to walkout, zase nějaká ženská. Tak to jako nevím, nějaká Irenka nebo kdo tam je. Mapileon, ne aspoň. Tam má vysoký rating. Tak jak jste mohli vidět, moc karet nám tam nepopadalo, otvírali jsme tam nějaký party bagy, padla nám jedna nová promokarta, padla nám Militao, OK. No a teď se pojďte se mnou podívat na tým, se kterým jsme hráli víkendovku, protože jsme tu měli úpravu, takovou menší na hrotu, a koukejte, koho jsme hráli. Hráli jsme korejské duo, tady ty dva útočníky, Sona s Hwang Hee-chanem. Tuhle kartu jsem si dal do evoluce. Evolnu jsem si ji, má 4,4, 177 cm, má 3 různé pozice, já jsem ho hrál teda přímo na hrotu, no a musím říct, že mě dost mile překvapil, proto jsem ho tam taky hrál. Protože on má hrozně dobrý zakončení třeba trivelou, takže když mu to dáte na trivelu, tak je schopný to jako trefit třeba z 90% případů. Má 93 zrychlení, 86 sprint, mršnost 96, takže hejbe se dobře. Jako co byste mu mohli vytknout je to, že herní styly doslova nemá skoro žádný, má tady jeden šedej, narazí
brilantní střelu, ale nebylo to zas tak jako nějak znát. Jak říkám, Trivelli má výborný, to tam posílal dobře, zakončení celkem taky. No a když se podíváme, má 25 zápasů, teď 23 gólů a 7 asistencí. Prostě na to, že to je karta za 300 coinů, tak kterou jsem si koupil na trhu, dal jsem si ji do evoluce, udělal si z něj tuhletu kartu, tak musím říct, že hrál fakt dobře. Dali jsme lepší skóre jak minulý týden jsme měli jenom 9 winů, tentokrát jsme měli 11-3, 12 win už jsme nedali, ale tam už rozdíl v těch odměnách není, ale dali jsme s tímhle týmem prostě zase 11 winů jako první týden. V obraně jsme měli Fandovena, nevím, jestli jsme ho tam měli minulý týden, ale potřebovali jsme to tam trošku zalepit a taková levná karta, která je dobrá s 88 rychlostí, jak Fandoven. Naši noví leví krajní obránci, ne, jsou to starý krajní obránci, jenom mají nový design za Foot Champions. To stejný Sissoko. A Sissoka jsem možná nehrál minule a musím říct, že Sissoko je neskutečný. Jako in-game tenhle Sissoko je fakt výborný a top hráč zase. To SBC myslím, že nic nestojí a evoluce na něj je taky zadarmo. A musím říct, že je fakt výborně. Jediný problém, co, jak ho dostat do týmu, protože pokud tam nemáte víc Francouzů, tak on je z druhé anglické ligy, kde hraje. To je možná jediný problém, ale pokud ho máte jak dostat do týmu, tak musím říct, že hraje fakt výborně. Za mě jako rozhodně lepší než třeba Turam. Takže tohle je tým, se kterým jsme hráli. Já jsem měl na lavice třeba Adama Traoreho, který ho hraje spousta lidí a místo toho, abych hrál na hrotu Adama Traoreho jako každý druhý, tak jsem tam hrál Hwanga. Naše korejské duo nás dotáhlo teda na 11 winů. No a vy se teď pojďte podívat, co nám padlo. Máme to tady 11-3, 12 win nedáme, to nevadí. Rank by lepší nebyl, ale mohli jsme si dát rekord. Každopádně 11 winů, tak jako první týden dorovnali jsme náš rekord. Rank 3, co nás teda čeká? 10x8 3+, 2x8 7 hero, 6 informů, ty tam teda necháme, a 20x8 2+, a 80 tisíc. My reálně budeme mít, dá se říct, třeba mega na účtě. No, 70 tisíc, no máme 930. By nám něco padlo, mohli bychom mít mega. 20x80 2+, budeme tam mít walkout net. Ne. Prostě ne. No to je Cole Palmer, Madison. OK, dobrý den, pane Madison, 85. Je tam aspoň walkout, nebo ne? 10x8, 3 odměny za 11. Je tam walkout. To vypadá Courtois. Bude to Courtois, no. Že by double walkout. Tybo od Courtois, to je dobrý rating. Rolfo, takže dva folders. Belgie, Švédsko. Barcelona, Real a za nima ještě jeden walkout, takže 3 walkouty a jinak 8 trojky, no. Tak to by ti dalo třeba jakých 40 tisíc, ne, ty ratingy. Tak jdeme na to chat. Balíček se základním hrdinou nebo hrdinkou. Budeme mít nějakýho novýho hráče do základní sestavy? Tak pojď. Je to muž obrovský, nějaký stoper, že by? Pro boha. Jako obránce to je, no. Nemají CM-ko náhodou? 86. Zase jsme se nedostali ratingem vejš, než když bychom měli ten omezený max 87, nebo co tam je. OK, tak to jsem ani netušil, nebo nečekal, že bude stát přes 100k. Poslední balíček z víkendovky, 87+. Řekl bych, že tam bude walkout asi i double. Ženská, Pojď, je to Smith? Není to Smith. Je to Katoto, ne? Je to 88 Katoto, Kaťata a duplikát De Jonga. Ach, jaj. GG. Musíme ale říct, že tam jako máme ještě 6 hráčů v informu bychom dostali. Takže jako z toho bys ještě viděl třeba 60 tisíc s Quixelem. A měli bychom mega, no. Máme plán bavit tady jako Messi. Když to neklapne, tak křičíme na lesy. Prohry nás ničí, zápasy se ztrácí. Výhra nám, ale vždycky sílu vrací. FIFA je náš životní styl.